Takže čus, tady to je JK Paleontologicus se svým kámošem Teodorem a jsme tady u Korozluk na poli, kde máme hledat aragonity a šneky. A co se týče šneků, už máme první zářez na Valašce. Tady jsme našli jednoho šneka takovýhleho. To je Zuzka. Právě nějakou svačinku, křivinku. A to je asi nějaký ten kvarcit s tohle tom. Takže kdo chce, může nechat to je hruška, koporečka, já začnu. Takhle kolová. Hruška, koporečka. Tati. No, tady máme aragonity. Ale já jsem měl nějaký dát. No, jenom tady ty bílý. To je úplný porno, tady tohle. Geniální naleziště.